Přepni chat do emotu, módi a VIP nepsat. Otevři si tohle, jedeme jenom z prvních 151 Pokémonů první generace. Až to budeš mít, napíšu ti tu otázku. No, povídej, povídej. Kterého Pokémona by se vybrali kluci, když víme, jaký jsou to uchylasy? Toho ne, s jazykem. Jak se jmenoval? Ten lízač. Ne, to nebyl Jigglypuff, ne? Počkej, já ho zkusím najít. Ne, Jigglypuff, ne, to byl někdo jiný, já si pletu jména. Lickitung, ano. Lickitung to byl. Tak toho si myslím. Jako řekla jsem špatný název, ale myslím si tady, Lickitung to není, Tak to počkat, to mě napadlo jako první. Jo, díky tomu velkému jazyčísku. Tak v tom případě to bude... Vy chtěli spíše ženy, no, to je pravda, počkat. Můžu to hodit i jako na stream? Asi jo, že? Chce nějakého Pokémona s dírou totiž. Tady toho! Ty, to jsou oni! Bellsprout! Vepinbell! Victreebel! To jsou oni! Tam strčíš něco! A? Surprise, motherfucker! Všechno nejlepší k narozeninám, stařešino. Tož do prdele! Měl bych dva typy, ale je to riziko na ten jeden pokus, co zbývá. A s tou dírou to vypadá použitelně, že jo? Hej, tak to mě osere, já jsem si myslela, že tady tohle to bude. Nebyl jazyk, ani tihleti... Že jo, Katriel, že jsi taky myslela tyhlety? Co hledáte? Prej Pokémona, u kterého by byl rád asi každý muž, kdyby ho měl doma. Tam je ještě jeden lepší, hej, já už si nedokážu představit. Že by tu byl někdo lepší, jak tady toto. Kur, tady tohle. To prostě vezmeš? Jo a... Chápeš? A nebo ten ještě mi ten napadá, ten horsí, ale to bys mu dával asi jako do nosu spíše. Tady to máš jako doslova hubu na to, jo, jak dělanou. Ale jinak asi jako, dívej se pořádně. Projdi si je po jedno, ale tak... Jenže když má speciální schopnost, tak já nevím jakou, že já se už nepamatuju, jaké oni mají schopnosti třeba. Tenhle ten Machamp, by se hodil do gangbangu. Víš, to ten má 4 ruce. Ten by to mohl obstarat. Sorry, no. Já už jsem nahoře, ale... Já jsem asi v koncích. Ty vole, tvoje myšlenkové pochody jsou dělo. Já jsem taky v koncích, že jo, hrobečku? Tady už se taky řeší, který Pokémon je nejvíce hot. Spíše hledáme... Co Terka napsal? Počkej, jak on to podal? Počkat. Kterého Pokémona by si vybrali kluci, když víme, jací jsou uchyláci? Plno kluků to ví v DMs. No tak ty vole, já nemám ale péro a koule, abych to věděla, že jo? Já jsem ti tu dala krásné dva příklady. Podle mě to bude Onyx, protože je jako kam. Jdu pro pivča, bo to tu nedám. Co tam je, nějaký Vaginomon? Asi ano. Ale Firn píše 044. Jako chápu, že to vypadá trošičku jako semínko, tady to bílé, jo, ale... Holky by ho mohly používat. Ninetailse? Jako sice 9 dír nemáš, jo, ale chápeš. Můžeš po každé jináčí použít. Ale já se asi vzdávám. Já se asi vzdávám, protože jako... Lickitunga jsem říkala, tady tyhle ty jsem říkala, a nic tady už jako není. To jsem já pozelí tady tohleto. Nebo po fazolích, nebo po něčem takovém podobném. Ale jinak, kurňa. Tolik pšoukáš, tak když dáš nějaké dobré zelí, tak ještě abys nepšoukal, to tě musí roztrhat zevnitř. Tak jak hlasité bude to plesnit do čela, já ještě zvýším gain mikráku, aby to bylo více slyšet. Hej, nevím, Soterko. Legit upřímně nevím. Pár lidí vše tu jako ví, že jo? Někteří pořád neví, Ditto, protože může být cokoliv. Kde je nějaký Ditto, kdo to je? Který to je, jaké to je číslo?
Jaké jdi to? Dole? Ten puding? Jo, takhle, on má možnost nebo schopnost se pronit v co chceš? Jo, takhle. Ale náhodou. Jiný problém, že oči mu stanou stejné. Taky smiley face, kurňa. Od teďka už nejím puding. Ano, když mu ukážeš supermodelku z časáku, ošukáš a zavřeš do pokebalu. A prej, že moje mysl je zvrácená. Koukni na to video. Je to safe? Já se to bojím pouštět. Já myslím, že jo, je to safe. Okay, my little purple slave. Please remind me how massive my penis is. Wrong! If you want to be fed, you'll do it right. And you do it now. Adequate. Ooh, now do shinks. Oh. Now do that one champion I like. Except she's super hot, and I'm super hot, and she wants to fuck me. Yeah, good stuff, good stuff. Now fuse Cynthia and Sheik together, but make her butt huge and her spine replaced with dildos. Hey, you transform when I tell you to transform. Please, get out, back, no, oh, get out. My nipples, you're peeling them off, stop. Co jsem to právě viděl? Já se taky říkám.